Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus a vítám vás u prvního videa z nové série ze hry Age of Empires 4, no a máme tady další kampaň, tentokrát stoletou válku, neboli The Hundred Years War, což znamená stoletá válka, no prostě. A tady by teda měli bojovat Francouzi proti Anglánům, měla by tam být Johanka z Arku, pokud si dobře pamatuju, ale teď si nejsem jistý, ale jo, měla by tam být Johanka z Arku. A tady jsme měli hrát za Francouze, pokud vím, takže bojují Francouzi proti Britům. Já jsem na to hodně zvědavý. Jestli neklesne třeba ta kvalita cutscén z minulé kampaně, tam byly ty cutscény hodně dobrý. No a uvidíme teda, jak nám to půjde. Máme teda 100 let přesně, ale já pokud vím, tak 100 letá válka trvala nějak, že se jako říká se 100 letá, ale trvala nějak 116 let, ale teď s tím nejsem úplně jistý. Takže asi jdeme na to. In 1350, what we know as the idyllic French countryside was a living hell. For more than 15 years, the people had suffered at the hands of English invaders. Little did they know that this war would last for another 100 years. But through this crucible of fighting, famine, and plague, there would emerge the modern nation of France. England's king, Edward III, looked jealously across the English Channel. Wanting France for his own, he had added the fleur-de-lis, the symbol of France, to his own royal standard. This was an all-out declaration of war. And in 1337, he invaded. But France already had a king, Philippe VI. As the English burned their way across the land, Philippe's army and his legendary knights marched to meet them and came face to face with the English longbow. A simple weapon, but the most devastating the knights had ever faced. The heroes of France fell to storms of English arrows. The war engulfed the French countryside. By 1351, the conflict was focused on Brittany. One fight stands out as a spectacular display of chivalry and a symbol of the wider conflict between the two enemy nations. The Combat of the 30 is still commemorated here in Brittany. It was a dispute between two local families. Supported by the opposing sides in the war, the French and English commanders decided to settle it through a trial of knightly combat. Each side would choose 30 champions to fight on neutral ground. France prepared to defend itself against England's finest. Dobře, jdem teda na to. Combat the 30. Takže jdem na to. No a já jsem zrovna, jak to teda bude, jaký to bude. No a budeme teda hrát za Francouze. A budeme teda muset bránit Francii před Britama. Tak to bude hodně zajímavý. Tady tentokrát už nebudu moc tolik využívat lučišníky, protože Britové mají dobrý lučišníky, mají na ně všelijaký určitě boosty a tak. Francouzi budou mít tak prd zakletej v lucerně, menší dostřel a tak dále. Intent on ending the suffering of the French peasantry, Sir Jean de Beaumanoir sent a challenge to the English commander. 30 champions on each side would compete in a tournament for final claim to Brittany. With the battleground of the Halfway Oak agreed upon, Sir Jean set out to gather support from local knights. Takže hrajeme, jo? As a knight himself, Sir Jean followed the strict rules of chivalry and was expected to protect the local peasantry and ensure peace. Takže razím tam. Tyhle, ten jde teda strašně rychle, ten jede.
Francouzi by měli být, pokud vím, výhodu na těžkou jízdu. Já se na něco podívám. Jak mám nastavený zvuk? Mně přijde, že to mega nahlas. A nejsem si tím jistý. Možná je to trošku hlasitější, než by to muselo být. Tak, teď mě to přijde o něco lepší. Vrci, víte je. Tak, pomíjeme vlky. Důstojný nepřítel pro Francouze rozhodně. Most medieval tournaments were friendly in nature, held for sport and glory, but the combat of the 30 was arranged between opponents mired in war. English raids had torn through the countryside of Brittany and brought great hardship to the people. Takže teď máme dva o něco lepší ty, jo? No, takže máme dva skilly, jako kdyby. Pasivní nebo aktivní, když je aktivujeme. No, uvidíme teda, jak to půjde. Sir Jean spotted an English raiding party attacking a nearby farmstead. Výborně, takže... A, na ně! Co mě zaznutí, jo? Oni tady chcou teď vysvětlovat ty speciální skilly, jo? To nevím, jak se nám ale podaří tady to vyhrát. Ale jo, vypadá to dobře. Se všema těma skillama, kterým tady vždycky dám. Jo, přežili jsme skoro všichni. Už je tady jenom jeden. A já si je tady potom můžu někdy zavolat, jo. And Sir Guy de Rochefort joined Sir Jean's party. Ale zatím teda ne. Tak počkat, asi první půjdem sem. Až půjdem přes, až potom půjdem přes to, přes most. Dobrý. To nejsou Britové. Sir Jean's search next brought him to Sir Jean de Dubois, whose squires were contending with a detachment of English longbowmen. Aha, já myslím, že ta... A, výborně. The knights would use the great speed of their war horses to charge the archers. Jo, aha, to jsou ti speciální naši rytíři. Aha, oni mají tady tohle, jakože můžou takhle chargeovat. To je zajímavý. To je zajímavý rozhodně. Nedali jsme jim moc šancí. The English longbowmen fell, but the French knights knew the enemy would attempt to retake the hilltop fortification and steel themselves for further attacks. Na ně. Nemají moc šancí, jak vidím. Ty skončili hodně špatně. Já si přesunu jízdu. Aha. Tady jdou další, to jsem nečekal, že se stane. Já jsem si chtěl jenom nastavit jízdu, aby byla na jednom tom. Doufám, že je to vše. Není. Ti dopadli zase hodně špatně. Kurva, kolik jich tady ještě bude. Teď to není možné, abych tu bylo tolik. Odkaď jako jezdijou. To je tady, jdou další, co to je? Tyba, to dobře rozstřílí, ale vždycky. To jim dá vždycky pěknou. Další? Mě by zajímalo, jestli dostanu něco za to, že tady tak bráním. Zázrak.
With Sir Geoffroy by his side, Sir Jean tak. Secured the outpost. Tady tihle ctí budou na jedničce všichni. A tady tihle ctí všichni budou na dvojce. A jich to měl rozdělený tu jízdu a ty pěchotu. A teď teda valíme sem. No a dáme jim nějakou logičtější formaci. Tak. Jsem zdravý, co tady bude na tom mostě. A taky mě zajímá, kdy dostanou tady ty věci. Nebo to jsou, jo, ty máme rekrutovaný, ne? Spíš to jak bude. Looking to secure his honor, a young knight held his ground on a bridge. A dnešní ukradli. Už nic nemám. Vždyť to nemá žádnou šanci. Aha, takže tady máme něco novýho. Tady tomuhle z tomu dám teda i... Počkej, mě se to asi celý rozpadlo, výborně, tak díky. Takže si to budu muset znova nastavit, jo, tak to fakt díky. Tak to fakt díky, hro. Tentokrát ale tihle ti bylo jednička a tady ti dvojka. A teď jdem. Jsem zvědavý, co jako nás tady čeká. Dobré, už se jako, že nás nepustí, jo. Sir Jean entered the staging area for the tournament, where he prepared to další turnaj, jo. To join him in battle. A save game. Each knight would be accompanied by his squires, young nobles in training to become knights themselves. Jo, počkat, mám vybrat, jo, toho. Mhm. Víš, já můžu všechny, jo? Jo, takhle. Už jsem to pochopil, tak díky za brzké informování. Takže mám v podstatě jenom pěchotu, jo? A to nevadí. To možná právě bude lepší. Aspoň zas vím, co a jak. Ne, my jsem si vybral úplně dobře. I když oni mají to... Tak, bíte je. Mám přesilu, jak vidí... No, těžko říct. Abych to vyhrál, ty vado, ale jo, vypadá to dobře. No, i když. Jak kde? Jak kde to vypadá dobře? No nevím, nevím. Počkej, co to znamená, kdo vyhrál my? With both sides bloodied and bruised, the fighters called. Jo, dobrý, vyhráli jsme my. Allowing the champions respite to bandage their wounds. Umřel někdo z hlavních? Nevypadá to. Jeden, ne. Jo, asi jo. Ne, dobrý, žije. Žijou všichni.
Tak a to je jediná věc, kterou můžu dát, jo? Jo, aha, mám se vrátit potom, až budu připraven, tak se mám vrátit na místo, jo? Dobrá. Jdem se vrátit na místo. Refreshed and reinvigorated, the French knights return to the arena for another round of combat. The combat of the 30 was about to decide which nation would control the Duchy of Brittany. Tak, teď jsem krásně připravený. Moje pěchota je musí porazit. Bíte je. Nemají šanci, si myslím. Bych tomu fakt věřil, že moc nemají šanci. Moc jich už nezbývá, no, tady umřel další. A my se držíme docela. Za chvilku nám taky jeden umře, doufám, že to nebude jeden z těch hlavních. Ale asi nebyl, dobrý. To není moc co vymýšlet, tak to nechám prostě takhle nějak běžet. No, prohráli totálně. Slavné vítězství. Triumphant, Sir Jean de Beaumanoir and his loyal knights claimed victory. The combat of the 30 had decided control of Brittany in favor of the French. Little did the two sides know, this was just the beginning of a bitter war that would outlive them all. Takže jsme zvítězili, výborně. A mají nás teď radši tady, jo. To je dobré. Tak to bylo docela rychlý, ta první. Když ještě 100 let, takže to je v pohodě. Ještě 100 let, takže jako do času dost. Takže dáme continue a podíváme se, jak se tady dál bude vyvíjet. Ty cutsceny jsou ale úžasný. Nebo cutsceny, to je film. The French faced devastating raids from England's Black Prince. But France's King John II was closing in. Jean finally caught the English near the city of Poitiers in September 1356. The French army outnumbered the English by thousands. King Jean himself joined the fight, but what seemed a certain victory for France soon turned into a nightmare. The English longbow devastated the mighty French army. An endless hail of arrows gutted the main French force. Then the English captured King Jean. The fight was over. The Battle of Poitiers was another catastrophic defeat for the French. The English had destroyed most of France's nobility in a single day. Now they turned their attention towards taking the French capital, Paris. The invaders marched unopposed towards Paris. The remains of some of the medieval walls of Paris still stand today. As the English army approached, the terrified locals sought shelter behind these defenses. Could France's capital withstand the full might of the Black Prince's army? Takže bitva o Paříž, jo? Tak to bude zajímavý, konečně nějaká větší bitva, tady to bylo takový jako začátek, že jo? Ale teď se možná dostaneme opravdu do velké bitvy. Já furt jako nevím, jestli Francouzi měli mít dobrou tu těžkou jízdu, no jízdu obecně, jakože měli mít OP. Tak uvidím, jak to bude fungovat. Budu většinou investovat teda do té jízdy a uvidím.
Jen ta jízda taky není jako všechno, musí se investovat i do pěchoty, no. Taky blbý. Paříž vypadá jak vesnice. The English Black Prince had raided the French countryside without mercy. And now his army had come for the capital. With the English on their doorstep, it fell to the French army and the people of Paris to defend the walls of their proud city. Tak dobrá. Tak pojďte, Angláni. Já moc nepochopil, ale... The French began fortifying the city, manning the walls and calling every available soldier to his post. Já se teď do toho budu muset trošku dostat. Tak, máme se připravit na anglický útok, jo. Co to umíjou? Co umíjou? As the French hastened their preparations, several detachments of English soldiers were spotted closing in on the city. Ano, už na nás útočí, jo, ale s tím asi já teď nic neudělám. Dřevo. Čtyři na dřevo hodíme. Počkat, co, já mám někde nějaký villagery? Je! Rychle. To by měli říct dřív trošku. Že si mám stáhnout svoje civilisty do Paříže a že vůbec nějaký mám. Jo, a tady zruším tím pádem tady toto, to je zbytečný. Tak. Ti už se teda blíží, jo. Počkej, proč bych to dával sem, to nechápu. Kde by tady v tomhle to mělo být ta výhoda? The English showed no mercy, burning their way to Paris via three routes. I když já jich je mohl porazit, ne? Já si ale nejsem jistý, jestli bych je byl schopný porazit právě. Ale měl bych asi postavit mlýn. Třeba s... Třeba se zde. Se do toho zase musím dostat, já jak jsem to dlouho nehrál, tak se do toho musím dostat samozřejmě. Oni nám tady budou postupně likvidovat, což asi s tím teď nic nenadělám. A proč nemůžu stavit tady kolem toho? To je divný. Ale tady mám taky jeden. Mě zajímá, jestli tam můžu postavit pole. Nemůžu, proč? Nebo můžu jako ne, tady můžu stavit dobře pole, ne? Se potřebuji zjistit, jak to tady vlastně funguje. Nainvestujeme do průmyslu první. Tady ty vyšleme sem. Tady ty vyšleme sem. Ať mám rovnou nějakou tu obranu. Aha, tak... Francouzi mají nějaký prapodivný pole. Oni si to asi můžou postavit trošku no, na více místech, to tak vypadá. U těch Britů, kdy jsme hráli, tak jsme mohli jenom v určitým okruhu. To je zajímavý. To je hrozně zajímavý. Já teď ale musím fakt jako dát nějaký ten průmysl. Nebo průmysl. Zemědělství spíš. Kde mám ještě nemakačenka? Tady a ještě někde prý máme nemakačenka, tady dvě. Tak tady ty můžeme vyslat sem. A tady toho posledního, toho dáme ještě na pole. Tak, dobrý. Lepší sekírku. A lepší těžbu. Z čeho nemáme? Zlata nemáme, no jistě. No a teď zkusíme využít naši jízdu. A zkusíme udělat malý přepad jenom.
Lucio Page à votre commandement. Vous l'êtes leur s'arranges, je vous le cher. Henchy, soyez-il. Když se tady nacvičujou, bíte je. Tady to ty, a to AIčko jsem tam takový, že mě pobili úplně, rychle pryč. Rychle pryč. Musíme dohnat sem, pod hradby. Dobré. To bylo úplně asi ne dobré, ale co se dá dělat. OK, teď se hlavně ubránit tady v hradu. Všude na mě teda útočí, tam je docela velká armia. To je na ty teď. Nechá běž stáhnout. Pod hradby. Teď. Ty ve těch jde, ale. Těch nejde rozhodně málo. Stáhneme se zase. Tak, dobrý. Moc mi té jízdy nepřežilo, co se dá dělat. Tady na tom místě jsme se jich zbavili, bych se troufl říci. Čeho máme málo, čeho máme hodně. Máme zbytečně hodně jídla. Takže by to chtělo někoho z jídla odvolat na tohle. As the French continued to rally their army, the English took the last of the surrounding villages and had almost encircled Paris. Jenže oni tím nic nezískali jako moc, mě tak teď napadá, jinak tady je co? Tady je gold, tady jsou goldy, dobrý. Aspoň ať vím, kde je co jako. Dá se tady nějak. Mě to zajímalo. Aha. Proč ne? Budeme se soustředit tady na tyhle ty. Oni jsou i tady, já tady nemám žádný krytí zrovna, to není moc dobrý. A my v hradu nemůžeme mít to, nebo to asi nebude hrát, co? Ale vypadá tak. Ale divný, že nemůžeme z hradu vyrábět. Tak dáme lepší ty. Musíme to vylepšit samozřejmě všechno. Jinak... Máme i poslední dobu, jo? Ne, nemáme právě poslední dobu. A můžeme dělat poslední dobu? Nemůžeme, aha. Ty vole, tak to ale nemá moc šancí. Jsem zjistil teď. With the countryside in flames and the English at the city gates, the French army steeled themselves for battle. Musíme zahájit protiútok. With the mighty walls of Paris hold against a fearsome English siege. Musíme zaútočit jako první. The Parisian guard raised the alarm as the English began their first assault on the city walls. Kde budou útočit? Tady. Dobrý, tady neměli moc šanci, počkat, tady tihle msti. Ti půjdou třeba sem, protože oni budou útočit všude, že jo? Takže nutně budu potřebovat vylepšit obranu a tady tihle msti už jsou značně vysílení. Tady tak, dáme tohle msto ještě, co tady? Tady se na tom usilovně pracuje. Tady jsme nakonec vyhráli. Kde mám jízdu, sakryš? Mně zmizela jízda, jsem zjistil, ne, tady je mám. Chevalcheur,
Neměli by mít moc šanci. Ale uvidíme. Stáhneme se zase. Teď ti půjdou sem. S Goldama jsme furt na tom nejhůř, jo? Co stojí tady ta jízda? Goldy nejvíc. Ne, nejvíc to jídlo, tak aspoň tak. Teď těch dáme více ještě. Pro nás budou zásadní. A za chvilku se na nás vrhnou teda znova. Otázka bude odkaď. Odsaď, kdo by to byl čekal. Ajajaj, to bude ostrý. Tady zůstanou jako záloha. Tady ty se stáhnou. Tam to vyjde ta obrana, to už mi je teď jasný. Teď se stáhnou tady, zatímco tady ti budou sem. Pryč. No to je úplně k ničemu, ale teď jim tady tohle sto. Takže tak. Tak stáhneme se. Tak sem se přesuneme, no a teď mě zajímalo. No, oni už to vytěžili, já si říkám, že se nic netěží, jak je to možné. Tohle. Tak. No jenže teď nic nemůžu dělat, no. No uvidíme, jak to teda bude vypadat dál. Počkat, já bych potřeboval i více pěchoty. Kopiníky bych potřeboval. Nevím, kde jsou. Tady jsou kopiníci. Totiž nestojí jou. Ti totiž nestojí jou. Goldy. Tyvo, já teď zrovna nejsem připravený. Teď zrovna nejsem připravený odrazit. Musíme hrdině vyrazit. Ty vole, tak to bude ale ostrý. Dobrý. První část byla zničena. Toto bude důležitější. Tady ty si to necháme. Vytuníme je. Až na to přijde teda čas. Oj, to už je zlý. Ale dobrý, byli zničeni nakonec. Dalo to práci, ale padli. Tam jdou další, ty vole. To je fakt výborný. Jo, a tady tihle cti. By si to mohli postavit o něco blíže. Jen teď mají ještě menší šanci, jako bych řekl. Už jsem tady sestrojil novou armádu. Dobré, to stačí. Možná se vyplatí, když udělám útok první a... Když oni se kryjou, co? Tak nic, tak musíme vyčkat. Na dvou místech? Dobře, tady zůstaneme. Tady jsme taky do značné míry docela připraveni. Rychle. Víte je. Dobrý, držíme se. Jak to dopadlo tady? Neprohráli jsme úplně. Ale už jdou další.
A chcou nám udělat díru sem. To asi nevíde. No to spadne. Drž! Vydrželo to. Tak to je v podstatě zázrak. Tady se vrátíme. The French defense of their capital held firm. Ty vogo. Wearing down the English invaders one by one. Ale zatím to držíme dobře, bych řekl. I když tady to nevypadá moc dobře. Tam to už nějak ubráníme. Co tady už děláme? Děláme. Je, nám tady zůstala věž. Přemýšlím. Se nám za chvilku vylepší, jo, tady tihlenští šašci. Ta jízda. Ta by nám to mohla tak ještě vylepšit. Tu naši obranu. Tak, to on jste jich označil jako jedničku. A hodím sem. Tak. No a potom ještě tady uděláme další. Jsem tak chudej. Nemám žrádlo. Kde se útočí? Aha, tak zrovna tady nemám úplně jednotky teď. Oni to mají katapult, s tím jsem nepočítal. Ještě nemám připravenou jízdu vůbec. A to ještě není připravený tady to, do prdele. Ale běž mě, běž mě. Rychle sem. Na nic jiného se nedívat, rychle sem. To je jediný, o co jde. Rychle pryč. Nějací utečou, aspoň. Ty vole. Ty nás dobře vypráskali. Tady to bude chtít vylepšit obranu zásadně. No, bude to ještě zajímavý. Jízdy je zatím málo. Teď mám zbytečně moc lidí. Pro změnu zase na jídle, ale už jdou. Ten jeden to asi nevytrhne úplně extra, co? Tyhle to asi nedáme, tady to. A tady jdou taky. Ježíši Kriste! Tady to zvládnem, dobrý. Takže moje jízdu jsem vyplýtval právě. I když, oni si mě moc nevšimají. Vyšleme tam ještě tady ty. A jízda už není, jo, vůbec. Tak to je veselé období pro Francii. To je hodně těžké mise. A jsme teprve v půlce. Tak, teď si myslím, že by to chtělo více tady těchto. Naše jízda je roztříská trošku ještě. Stáhneme se. Dobrý. Už jdou zas? A to už je pár jednotek jenom tohle. Teda pár jednotek. To je pár lidí jenom. Tady to většinou ubráníme, ale teď už bez problémů. Teď spíš děsí jou jiný místa. A to třeba tady hlavně. Tady máme hrozně málo všeho. Musím dát dohromady nějakou tu obranu. Tady to ať si užijou, to akorát zdržuje to a já se můžu připravit lépe. To mě vyhovuje.
Vyšleme sem. Neměli by mít moc velkou šanci, budu doufat. Ale toto je úplně něco jiná, to je jiná situace. Toto je taky jiná situace. Rychle. Jak to vypadá tady? Špatně dosti. To není moc fér, ty vado. Za chvilku budu bojovat opravdu z posledních sil. Tady taky zaútočili, to jsem vůbec nepostřeh mimochodem. A je to v prdeli. So long as its mighty landmarks did not fall. Ty vole, to je hodně špatný. No, to bude ever more desperate as their ranks thinned and their hopes of victory faded. Tak. Tak. Mám někoho, já mám 9, aha, tak už mi došly goldy. A to je trošku průser. Mohl bych si dovolit postavit novou bránu. To bude lepší. Tohle to bude lepší. Tak. Proč se nemůžu postavit bránu? Jo, dobrý, takhle. Kolik mě to stálo? Nic. Mě to asi nic nestojí, či co? Více tady těch. Teď mě chvilku nechávají na pokoji, takže přijde něco velkýho za chvilku. Tady to už mám v pohodě. Tady to je taky dobrý. Jdem naproti. Toto je horší, rychle na ně. Ty vole, a je to v prdeli. Nahoru. Nahoru. Posily. Katapult jim byl zničen, jak vidím. Rychle, opravit. Tady na to, tady do toho zainvestujeme až později. Tak. Budeme potřebovat ještě více lidí na jídlo. To už je mi jasný. Ještě tady tyhle ti půjdou na jídlo. Kde mám? Tady. Tak, dobrý. No, já jsem se chtěl podívat, jednak. Joha. Kde mám kovárnu? To možná bude jeden totiž z problémů. Já jsem to moc nevylepšoval, tady ty věci. Tady už jsem schopný ale držet jako nějakou dost dobrou, no dost dobrou. Větší armádu, aby jsme to řekli správně. Větší armády už jsem schopný držet. Což je dost dobrý. Kde? Ty vole, už zas. Ty vole, to je v prdeli. Tady nemám moc šancí. To je úplně v řídí. Jak se mám vrátit proti tomuhle? Já už budu doufat, že to je jeden z posledních útoků.
To co dělají? Dobrá, musíme zaútočit. Jsme povinni zaútočit, ty vole, oni úplně likvidujou. Rychle, první musíme zničit tady ty, a teď pryč. To je blbý. Kde zas útočijou? Tady držím nějakou menší armádku. Ze tří stran, super. Už teď se mi to rozpadá. Tady můžu zahájit já útoky dokonce. Tady na ty. Tady nevím kam jedou, ale dobrý. Tady to vypadá na naši výhru. Tady se stáhneme. Tady to dopadlo jak pro ně špatně, dobrý. Stáhneme se úplně. Tady to pro nás dopadlo dobře. Zpátky! Ajaj, tady nás nenechají jen tak. Ale jo, nechají. Dobré, necháme je tady bejt. Tady toho, tady ty zničíme. Tady se vrátíme. Tady jsme zase schopni dát dohromady trošku větší, zůstaň tu, trošku větší armádu. Toho musíme využít. A jsme v podstatě, jo, to je poslední, aha. Tak rychle zaútočíme, když je to ten poslední a nebudeme se s tím srat. To vypadá, že je fakt ten poslední. A je to, pryč. Kdy jsme to ještě museli ničit teď. Ne, zvítězili jsme, fuj, to bylo těžký. Nebo těžší. Defeated and demoralized by the strength of the French defense. The Black Prince's army abandoned their siege of the capital. Paris celebrated victory. But this was not the last test the French would face in their struggle to win the war. No to vítězství taky nebylo jen tak, ty vado. Toto skoro vítězství už nebylo. Ale zvládli jsme to. Ale bylo to jen tak tak. No a já bych to tady teda ukončil. V příští epizodce se vrhneme na další kampaně. A uvidíme, jak dlouhá bude tady ta kampaň. Takže tak. No a já bych to tady teda ukončil. Já se rád za sledování. Budu rád za každý like, budu komentář. No a u dalšího videa. Čus.